člověk v mém věku. A tak nerozumně se zdržím. Jsem měl takovou radost, že stihnu poslední metro, když najednou na křižovatce toho bludiště barev a schodišť jsem vůbec nepoznal stanici, na kterou tak pravidelně docházím a o které jsem si myslel, že ji znám jako vlastní kuchyň. Až dosud jsem si ale neuvědomoval, že skrývá za každodenní trati celý temný svět tunelů a různých směrů, o kterých bych býval radši nic nevěděl, ale které mě donutila poznat moje hloupá roztržitost. A najednou zhasnou světla a rozsvítí se jenom malé lucerničky. O jejich existenci jsem taky pendrek věděl. No tak mě tady teda máte, no, starého člověka. No, ve zcela fantastické situaci, potrestaného za jeho roztržitost a pomalý krok. Starce, který ani neví, na co čeká, ani to vědět nechce, protože tyhle informace se v mém věku těžko polikají. Ano, ano, bezesporu tady čekám na svítání v této stanici, kterou jsem důvěrně znal jako vlastní kuchyň, která mi teď nahání strach. Bezesporu tady čekám, až se rozední a až přijede první vlak. Silně mě ale zneklidňuje, že nevím, jak se po tomhle střeštěném dobrodružství vyrovnám s tím, až uvidím denní světlo. Tahle stanice už nikdy nebude taková jako dřív. Už nikdy nebudu moci pominout existenci malých luceren. A potom nikdy se mi nic takového nestalo. A vůbec netuším, co tahle prodělá noc provede se životem. Všechno se nějak posune a už se nebude střídat noc a den tak jako dřív. Každý může vykolejit kdykoliv a kdekoliv. Třeba já. Myslel jsem si, že znám život a svět jako vlastní kuchyň. Ale jenom bádlo. Ocitnu se tu mimo svět, v tuto hodinu, která je v něm pouhým zlomkem času, pod cizím osvětlením a neklidný z toho, co se bude dít, až se rozsvítí obyčejná světla. Přijede první vlak. Vtrhnou sem obyčejní lidé, jako jsem já. Já, ano, ano, já budu muset odejít. Budu muset projít pod otevřenou mříží a i když jsem neviděl noc, uvidím den. A vůbec netuším, co se stane. Jakým způsobem uvidím svět? A jakým způsobem svět uvidí nebo neuvidí mě? Protože já už nebudu vědět, co je noc a co je den. Já se budu motat v kuchyni a pátrat, kam se poděl čas. A tohle mě nahání obrovský strach.